Vítáme vás u podcastu Ve vlastních rukou, který vám bude přinášet nevšední témata k zamyšlení a podporovat vás v seberozvoji. Budeme sdílet životní transformace a příběhy lidí, kteří si dovolili jít vlastní cestou. Budeme přinášet tipy, jak poznat sám sebe a naplno využít svůj potenciál. Já jsem Laura. Já jsem Barča. A společně s našimi hosty vás chceme inspirovat k tomu, abyste vzali život do svých rukou. A udělali si ho takový, jaký jej chcete mít. Krásný den všem. Dneska, než začneme, tak bychom vám s Laurou chtěli dát vědět, že jsme si založili účet na Patreonu. Koukněte se na patreon.com/vevlastnihrukou a byli bychom vám obrovsky vděčné, kdybyste nás tam podpořili. Nabízíme za to různé výhody. Tenhle podcast totiž tvoříme úplně sami a kromě dobrého pocitu a nových zkušeností z něj opravdu nic nemáme, takže vaše podpora je pro nás úplně nejdůležitější. No a kromě Patreonu, každá recenze, každý komentář na Instagramu nás vždycky hrozně potěší, protože potom víme, že v tom, co děláme, má smysl vůbec pokračovat. Takže to by bylo na úvod a hnedka přivítáme nového hosta, Zdeňku Šíp-Staňkovou. Děkujem za trpělivost, Zdeňko, a moc tě u nás vítáme. Ahoj, děkuji za pozvání. Já mám taky Patreon a taky to dělám všechno zadarmo, jako vy. Tak když se náhodou někdo zavítal na Patreon, tak může rovnou zavítat i na děti, jsou taky lidi. Výborně, děkuji. Zdeňka je maminkou tří dětí, je propagátorkou unschoolingu, o tom si budeme povídat, co to vlastně znamená. Píše taky blog s názvem Děti jsou taky lidi, no a podílí se na rozvoji iniciativy svobodaučení.cz. A Zdeňko, na úvod, co je tvojí motivací věnovat se právě těmhle tématům? Jaká je tvoje životní filozofie a potom, co vůbec ten unschooling je, pokud se s tím někdo nesetkal ještě? Jo, no tak to je vždycky nadlouho. Tak když tak mě přerušuji anebo směruji někam, protože já vždycky se rozpovídám a ono to samozřejmě všechno ze všem souvisí. A je často těžký vypíchnout tu jednu jako věc, anebo těch pár věcí na cestě životem, co člověka přivede k tomu, co dělá. Asi to znáte s tím vaším podcastem. No, ale tak samozřejmě tou hlavní motivací asi jsou děti moje, tři. Protože už jsem máma 19 let a za těch 19 let se stalo strašná spousta věcí, které mi otevřely nějaké věci ve mně, samozřejmě z mýho dětství, protože děti jsou nejlepší psychologové, terapeutové, nejlepší zrcadla, který jsme si mohli přát, si myslím. Takže to byly jako jednotlivosti a velmi velký aha momenty v tom rodičovství, který mě dovedly až sem teďka, kde jsem teďka. No, no a zároveň samozřejmě i to moje jakoby profesní cesta nebo to, co jsem dělala v životě, ale samozřejmě i moje dětství, takže to všechno začíná asi už jako dávno, dávno v minulosti. No když jsem chodila do školy, tak jsem chodila do běžné školy, že jo, základky, asi jako drtivá většina z nás. A cítila jsem se už tehdy jako hrozně, jako kdybych právě nebyla člověk. Jako bych byla něco mezi zvířátkem a člověkem, to je potřeba nějak jako tvarovat, směřovat, vosekávat do těch škatulek, hodnotit nevyžádaně a cítila jsem spoustu nespravedlnosti v té škole, spoustu neúcty k dětem, jako k lidským bytostem a furt jsem čekala, až vyrostu, až budu jako starší a starší a až se konečně budou ke mně ty dospělí chovat trošku s nějakou úctou. A furt to nepřicházelo a ještě jak jsem vypadala furt mladě, tak prostě furt jsem vypadala mladší a furt to nepřicházelo, takže jsem se hrozně těšila, až jako vyrostu. No a pak vlastně v 21 jsem mi narodil první syn, který mu je dneska 19, už je budoucí vysokoškolák od října, takže to utíká hrozně rychle, to je jako jedna z věcí, kterou vždycky zdůrazňuju, že to strašně rychle uteče ten čas s dětma, takže co jako může být důležitější, než řešit ty děti. A hlavně skrze ně sebe, že jo, tak ten seberozvoj je prostě taky asi nejdůležitější věc, co společně s těma dětma, co tak jako v životě se nám tady může stát, mám pocit. Vlastně Zdeni, ten tvůj nejstarší ty nechodil do školy? Byl to chodil. Chodil. Aha. Ten právě chodil, no. To právě tak nějak jako se mi začaly otvírat oči až s tou prostřední dcerou, který je dneska 13, a ta naopak do školy nechodila nikdy a je totální, radikální, unschooler, neděláme nikdy nic. Nebo ona nedělá nikdy nic jako školního, nic se nikdy v životě neučila, žádný učebnice nikdy neměla, nebo
byly, jako občas jsem tam nějaká učenice byla doma, ale nikde ji vlastně žádná nezaujala, to při nikdy žádnou nepoužívala. A žijem ten život jako tak nejvíc svobodně, jak nám to prostě je umožněno v současné legislativě, což není úplně jako moc podle toho, jak to dneska v té legislativě vypadá, ale zase máme školu, kamarádku, ředitelku školy, která nás velmi podporuje v tomhle způsobu života, takže díky ní můžeme žít opravdu svobodně bez toho, aby nám ty školy nějak zasahovaly do života. No, ten můj nejstarší syn teda šel do školy, protože tak nějak jsme se jako nedvedli, nevěděli jsme nic o domácí vzdělávání, možná tehdy ani ještě jako některé děti asi byly, nevím, kdy přesně začal to pokusní ověřování, kdy začalo fungovat domácí vzdělávání nějak oficiálně. No, ale prostě jsme jeli jako v těch kolejích, co všichni žil před námi, takže šel do školy a nechtěl tam být, ale velmi rychle se jako přizpůsobil, on je takovej přizpůsobivý, no. Ale vlastně ty věci, co jsem tam dělal, tak nějakým způsobem somatizoval. V noci třeba se budil s křikem, že je mu špatně, někdy šel zvracet a ráno se to třeba nepamatoval a jenom říkal, že je mu blbě a že nemůže jít do školy. Ale přitom my jsme ho jako nikdy nenutili tam chodit, jako proti jeho, nebo jako na začátku, jo, samozřejmě právě. Ale potom později už jsme ho omlouvali kdykoliv, jako bylo vidět, že je to potřeba. A pak dokonce jsme mu už v pátý třídě, kdy bylo jasný, že Lucenka nepůjde do školy, pokud nebude chtít vyloženě, což nechtěla. Tak jsme mu nabídli, že on tam taky už nemusí chodit, ale on si nedovedl představit jiný život než s tou školou. Vlastně všechny kamarády měl tam, jiný kamarády nikdy neměl, nerad chodil na kroužky. Takový jako uzavřený, citlivý, ale přitom oblíbený i v té škole. Takže tam jako zůstal, no a pak teda jako tak nějak pokračoval v tom, že přišel na střední školu, no a teďka teda šel na vysokou, no tak uvidíme, jestli ho to bude bavit nebo ne. No a Lucinka, ta právě s tou to bylo úplně jinak, no. Ta, když se mi narodila, tak se mi prostě začaly, nevím, jestli to bylo tou ženskou energií, že se najednou otevřely prostě jiný věci. A najednou jsem začala chápat ty věci nějak jako víc v širších souvislostech a tak. A postupně zároveň jsem jako chtěla být s ní, chtěla jsem, aby ona měla možnost co nejvíce být se mnou, jak bude potřebovat. Nechtěla jsem ji jako odkládat někam do nějakých institucí, takže jsem změnila postupně celý život. Udělala jsem si kurzy na cvičení s dětma a zakládala jsem mateřský centrum a občanský družení, začala jsem se realizovat v nějakých jako kreativních věcech. Prodávala jsem prostě na fléru nějaký umělecký, prostě rukodělný výrobky a tak. A to samozřejmě bylo jakoby při té mateřské, to nebylo nic, co by mě nějak jako dlouhodobě živilo. No a právě když mi skončila mateřská, tak jsem si říkala, co jako dál, to jsem říkala, no tak třeba bych mohla jít učit do školky. A přestože jsem neměla žádný pedagogické vzdělání, tak prostě se nějak stalo, že ve vedlejší vesnici se otvírala jedna třídka nová státní a ředitelka tam byla paní nebo holka, která byla o 4 roky starší než já a do dneška má taky dítě na domácím vzdělávání. A nějak jsme si hodně padli do oka a ona mě vybrala jako i přesto, že jsem žádný pedagogický vzdělání neměla, ale nějak jsme si sedli jako v tom, co si tak myslíme jako o dětech a o tom, jak by se s nima mělo jednat nebo s lidma asi obecně. No a pak jsme 2 roky se snažili tam dělat nějakou respektující školku, co nejvíc svobodnou a bohužel tak nějak skoro všechno bylo proti nám. Zřizovatel, což byla obec, rodiče, rodiče na nás posílali inspekci jako na udání. Zřizovatel nás neustále otravoval s tím, že nevodíme děti ve dvojstupu třeba po ulici, že je nenutíme zdravit sousedky za plotem, že my rodiče si stěžovali, že nenutíme děti sedět u jídla tak dlouho, než všichni ostatní dojedí. Pak vlastně na tu Českou školní inspekci poslali stížnost, že si nosíme zbytky ortopeda domů, že to se jako nesmí. Pak jsme jeli na nějaký vejlet a nějaký 2 tatínkové za náma jeli v autě a jeli nás tam filmovat a fotit, jestli jako ty děti moc, jestli je hlídáme jako dostatečně. No a různě jsme měli stížnosti, že necháme lézt na stromy a že to jako se nesmí a že děti s nima doma diskutujou, tak to jako taky bylo špatně. A že Pepíček tadyhle nemá, jak to, že nemá tyhle všechny pracovní listy, když tadyhle Anička je má, musí toho donutit jako vyplnit přece, aby měl jako to též, co má ta Anička. A tohle prostě stovky jako různých takovýchhle věcí se tam děly za ty 2 roky. Takže mám pocit. Takže hlavně očekávání rodičů, kteří nebyli tady na tohle to zvyklí.
No, jo, určitě, no a pak samozřejmě ten systém, jako já jsem právě byla dost zděšená tím, když jsem si uvědomila, co to se mnou dělá, ta práce, protože tam bylo 28 dětí a vlastně my jsme tam byli dvě učitelky, které se ale překrývaly jenom na 3 hodiny denně. A takže vlastně půl dne, jako jsem byla s 28 dětma sama. Wow. A to v tu chvíli, jako ve chvíli, kdy jsou jako z různých prostředí, velmi většinou z autoritativních, jako výchov, mm-hmm. rodin, tak ve chvíli, kdy dáte těmhle dětem jakoby svobodu, tak oni samozřejmě se utrhnou ze řetězu a samozřejmě neumějí jako s tím zacházet a trvalo by mnohem díl, než ten rok nebo dva, který tam ty děti z té školce stráví, trvalo by mnohem díl, než by se nějak naučili jako fungovat ve svobodném prostředí. A teď zároveň jako doma fungují úplně jinak, že jo? Takže je to pro ně prostě ambivalentní jako pocit, jako doma je učí rodiče, že něco je správně a tady najednou můžou fungovat jinak a často jsou z toho jako zmatený. No byl tam jeden chlapeček, který mě nějak jako hodně měl rád a jednou, když pro něj přišla maminka, tak on se k ní jako vrhnul, běžel k ní, že ji jako chtěl obejmout a ona mu řekla, běž si tamhle objímat Zdeničku, když ji máš tak rád. A v tu chvíli mě jako spadla brada a říkala jsem si teda, jestli těm dětem jako vlastně neubližujeme, protože když potom způsobíme to, že ty rodiče se k ním třeba chovají takhle na základě toho, že jsou, nevím, naštvaný na nás, nebo že tím dětem umožňujeme něco, co vlastně oni by jako jim nechtěli umožnit. No a tohle prostě všechno dohromady jako vyústilo v to, že jsem postupně začala být přesvědčená, že v tom systému státního školství nebo státem ovládaného školství, protože v podstatě v Česku jako soukromí školy nejsou, že jo? Soukromí školy jsou furt pod taktovkou státu a furt musí dodržovat to, co ten stát jim jako diktuje. Takže vůbec jako v těch institucích, že už prostě nechci žádným způsobem fungovat a že moje děti, pokud nebudou vložně chtít, takže tam taky jako nebudu nutit nikdy chodit. Takže doufám, že to se povede vždycky už. Strašně zajímavé tady tohle, mohli bychom se u toho pozastavit trochu. Jak jsi říkala, že to jako nefungovalo s těmi 28 dětmi, což mě jako moc nepřekvapuje, protože já mám problém udělat jako to prostředí tak, aby to fungovalo s dvěma dětmi, že jo? Myslíš si, že to bylo teda tím, že oni opravdu nebyli zvyklé na tohle, že měli úplně jiný režim doma, anebo prostě pro tolik dětí to jinak nejde, než nastavit nějakou autoritu, nastavit nějaká pravidla? Jako, jakým způsobem si myslíš, že by to fungovalo ideálně? Myslím, že je to kombinace obojího. Že vlastně jsem jenom nedokončila tu myšlenku, jakože mě vlastně vyděsilo, co to dělá se mnou, tohleto prostředí a tenhle způsob fungování. Protože přesně v tu chvíli, když tam máš 28 a jsi na ně sama a potřebuješ zajistit, aby se jim nic nestalo, aspoň minimálně, že? Protože každý ten rodič má nějaké očekávání, že jo? Každý ten rodič je jinak jakoby přísnej na tebe, jako na tu učitelku nebo na toho, kdo se má starat o ty děti. Ano, ani škrábanec prostě. No, ano, ano, často to tak bylo. Někomu to jako nevadilo, samozřejmě to chápal, že děti lezou na strom, tak se odřou a je to jako OK, že jo? Ale jiný rodiče vlastně to takhle nechápali, takhle tomu nerozuměli a já to vlastně i z jejich pohledu jako chápu, jo, taky nevím, kde je moje dítě, prostě tráví 8 hodin denně někde a pak mi přijde se škrábancem a já vlastně nevím, co se tam stalo, takže tohle všechno, já to právě tomu rozumím a vlastně si právě proto myslím, že ten systém není vhodný pro nikoho, ani pro rodiče, ani pro děti, ani pro učitele, prostě nikdo v něm není svobodný, ani ty školy, nikdo. No a ještě se vrátím teda k té tvojí otázce, no. Já si myslím, že úplně v pohodě může fungovat jako velká skupina dětí. No takhle vlastně funguje Summerhill, nebo ty Sudbury školy, Summerhill jako typicky, že jo, to je nejstarší svobodná škola na světě, funguje 100 let už teďka a prošly jí velká spousta dětí. A když vznikal, tak ten A.S. Neal, který ji založil, tak on vlastně založil pro ty děti. A vlastně jako kdyby ty děti chtěl jako ochránit i před těma rodičema, aby ty děti jako mohly být svobodní. Takže z tohohle pohledu třeba pro nás internátní škola, protože Summerhill je internátní, a přestože oni tam nemusí být internátní, ale většina těch dětí, protože kolem 10. roku už chce. Nicméně pro nás internátní škola zní jako něco, co prostě ježiš, já nechci, ale být bez těch svých dětí, že jo, dnem i nocí a tak. Ale on tehdy to vnímal tak, že ty děti vlastně chrání i před těma rodičema, že těm dětem chce dát skutečnou svobodu. To znamená i svobodu od těch rodičů. Takže na to se dá koukat jako různě a neříkám, že s tím souhlasím nebo nesouhlasím, jenom vysvětluji vlastně ten koncept z toho Summerhillu.
A já si myslím, že pro dítě je dobrý prostě to, aby se mohlo samo rozhodovat o tom, kde chce být a s kým a jak chce trávit čas. Takže ve chvíli, kdyby moje dítě řeklo, že chce chodit do Summerhillu a chce tam být internátně, tak je na mě, abych já se s tím nějak vyrovnala, přestože mě třeba v tom nebude úplně dobře, ale ten život je prostě jeho a já si nemyslím, že mám právo mu bránit v tom, aby bylo aby si vyzkoušelo něco, co zrovna má potřebu vyzkoušet. No, takže si myslím, že v takovémhle prostředí může úplně v klidu fungovat veliká skupina dětí a může to být jako v pohodě, a ať už jsou jako z jakýchkoliv prostředí, protože postupně se naučí nějak v tom fungovat a ta komunita jim dá takovou zpětnou vazbu, že to prostě půjde. Stejně, řekla bys, že existuje nějaký univerzální věk, kdy ty děti se mohou rozhodnout sami za sebe? Já myslím, že můžou úplně od miminka se rozhodnout a oni se ale rozhodují taky, že jo? Ano, to vím, ale třeba 3leté dítě se rozhodne přejít cestu a nebudeme si, že třeba pojede auto. Jasně. No, samozřejmě, že děti nejsou dospělí, děti a nejsou ani malou verzí dospělých, jsou samozřejmě v nějakém stádiu svýho vývoje. Můžeme říct, že nedohlídnou často důsledky svýho chování, svýho konání, což by se ale dalo říct i o různých dospělých. Když se nad tím člověk tak jako zamyslí, tak ať už a ani nemusí být různým způsobem postižený. Já totiž vnímám tak děti, že jako nevnímám vztah s dětma, nebo to, jestli jak se s jakou úctou a respektem se k ním chovám, tam nevnímám rozdíl oproti dospělým. Pro mě prostě je důležitý chovat se k lidem s nějakou úctou. Ne vždy, neznamená to, že vždycky mi to jde jako perfektně, ale vnímám to tak, že k dětem bych se ráda chovala se stejnou úctou jako k dospělým, kterých si vážím. A vlastně ve chvíli, kdy dítě běží pod auto, tak si nemyslím, že ho čapnout a odnést je něco proti tomu mýmu přesvědčení. I když na druhou stranu pro mě osobně je třeba dobrý a ráda si to takhle jako vysvětluju nebo si o tom takhle přemýšlím, že prostě v tu chvíli dělám, ano, dělám nějaký násilí jako tomu dítěti, ale dělám to proto, že já nechci, abych o něj přišla, já o něj jako nechci přijít. A prostě hold v tu chvíli neumím tu situaci vyřešit jinak než tímhle tím způsobem. A hrozně ráda bych ji měla vyřešit nenásilně jako úplně, ale prostě to teďka neumím a řeším to tímhle tím způsobem. A zároveň to neznamená, že si omlouvám to násilí tím, že je to v pořádku a že je to jako teďka pro tu dítě dobrý. Protože já prostě si nechci osobovat právo na to říkat nebo vůbec hodnotit, co je dobrý pro někoho jiného. Když se dospělý člověk rozhodne spáchat sebevraždu, máme právo mu v tom bránit nebo nemáme? Nevím, to jsou jako otázky, které si asi musí zodpovědět každý sám. A já vůbec nejsem přítelem nějakých univerzálních rad nebo nějakých jako černobílého vidění světa. A myslím si, že mnohem spíš ten přístup k dětem je o každém jednotlivém člověku, jak si to jako nastaví, kde má hranice, jak vnímá vztahy mezilidský, v čem je mu dobře. A mně je prostě dobře v situaci, kdy nikoho neovládám, kdy nikomu nic nepřikazuju, a kdy máme vztah založený na respektu a úctě. A naopak mi není dobře v tom, když nikoho k něčemu nutím, protože si nemyslím, že dostávám zpátky potom to, co si přeju jako od těch ostatních lidí. Když vlastně nastavujeme hranice, tak je to forma nucení? Jako vynucování si něčeho, nějakého prostoru? Myslíš si, že to nejde s respektem? Já vnímám hranice jako něco, co by si měl každý řešit sám pro sebe. Já mám nějaké svoje hranice a ty si nějak jako držím. Já ještě natáčím s kamarádkou, terapeutkou seriál Rodiče jsou taky lidi na svůj YouTube kanál a tam právě o hranicích máme jedno video, který si myslím, že je moc pěkný. A tam o tom právě mluvíme, o tom, jak ty hranice vlastně, my máme dojem, že to musí být něco jako pevného, nastaveného a že se s tím jako nesmí hejbat a že musíme být důslední a tak. Ale ve chvíli, kdy si uvědomíme, že to tak vůbec nemusí být a že ty hranice můžou být fluidní, jak říká Renata, a s každým člověkem jako trošku jinak, v každý situaci trošku jinak, v každý fázi našeho cyklu třeba trošku jinak. A v každý denní době to může být jinak. A vůbec to nemusí být matoucí, ale je to jenom o tom, že navzájem si sdělujeme jako ty svoje potřeby. A zároveň, když já sdělím své potřeby, tak to ale neznamená, že očekávám, že to okolí automaticky bude naplňovat anebo akceptovat. To prostě není jejich povinnost.
a já si hlídám svoje hranice, které zrovna v tu chvíli nějak cítím a děti mají zase svoje a právě tím, že kdyby si každý hlídal ty svoje, tak se vlastně jen tak jako prostě do sebe, jak ty bubliny jako mídlový budeme ťukat a budeme se navzájem poťukávat a ty děti si takhle ty hranice svoje vlastní vlastně a zároveň i cizích a ostatních lidí jako oťukají, osahají a postupně si budou tvořit ty svoje hranice vlastní, takže, ale samozřejmě je jako někdy těžký definovat, co je moje hranice a co je hranice někoho jiného a o tom právě máme celý to jako video dlouhý, takže to by bylo asi na dlouhý povídání. Děkuji. Dá se říct, že děti se naučí respektovat tvoje hranice, nebo jak je to tam, protože oni je často velmi rádi překračují, třeba situace, kdy ty potřebuješ čas na sebe a oni to jako nechtějí dovolit. Jak tady tohle řešíš ty? Já myslím, že za každým překračováním hranic je nějaká jako nenaplněná potřeba, takže se snažím řešit ty věci jakoby dopředu. Jsi řekla strašně hezky. Tady jsem ještě nikdy neslyšela, to úplně dává smysl. Děkuji. Jakoby zajišťovat a připravovat to prostředí, nejenom fyzický, ale i jako mentální a jiný, jako tak, aby vlastně co nejméně docházelo jakoby k těm nárazům těch hranic na sebe. Což samozřejmě ne vždycky jde, že jo, taky já třeba mám ty děti daleko od sebe, mám mezi nima hodně let vždycky. Takže jsem nikdy neřešila nějaký sourozenecký konflikt, že někdo, kdo má děti 2 roky od sebe, tak určitě řeší jiné věci než no, to já. Mám já, ano. Než, no, jasně, no. Takže to jsou, ale vlastně já si myslím, že když se člověk zaměří na sebe a vrací se pořád jakoby k sobě, k tomu, v čem je mu dobře, v čem se cítí dobře a nějakým způsobem to komunikuje jakoby navenek, takže se vlastně tyhle věci jako nemusí dotýkat. A zároveň, když je schopný si nebrat osobně ty věci, co ty děti dělají, když je schopný vidět zatím právě ty jejich nenaplněné potřeby, anebo něco, prostě, co se děje jim, že oni to nedělají nám. Oni to prostě nějakým, oni prostě nějakým způsobem manifestujou většinou autentickou nějakou bolest svojí, nebo něco, co prostě se v nich jako děje. A já to tak nějak vnímám, jako že jsem si ty děti přivedla do života já a že prostě hold to s nima nějak jako vydržím. Teď jsem to řekla vyšklivě, ale nebo prostě spíš dělám srandu z toho. Ale snažím se pracovat spíš jakoby se sebou, abych já se nějak opečovávala ve chvílích, kdy to jde a abych já byla prostě v pohodě a chápala, že ty děti ty věci nedělají mě, ale že je dělají z nějakých prostě nenaplněných potřeb, to už se opakuju. A vlastně je to asi jediné, co mě dává smysl, jako pracovat na sobě a na tom svém prožívání těch věcí, protože vlastně jsem nemůžu ovládat to, co se děje okolo, že jo? Já ty děti nemůžu ovládat, nemůžu změnit jejich prožívání. A můžu je samozřejmě někam, můžu je zmlátit, nebo je můžu zavřít někam, nebo prostě můžu utéct, od nich tohle všechno můžu a je dobrý si to jako uvědomit, že vlastně člověk může jako spoustu věcí, ono to pak pomůže necítit se jako oběť v té situaci. A jako skutečně můžeme spoustu věcí, můžeme prostě v podstatě cokoliv, jako a nemusíme nic, jenom prostě poneseme ty následky a tohle jako fajn si uvědomit a pak z tohohle, z téhle pozice jako si říct, co vlastně teda doopravdy chci. A, ale to říkám, jako já jsem rodič 19 let a mám pocit, že je to neustálá práce na sobě a po malinkých kručcích prostě už 19 let nějak na sobě pracuju, anebo 40, když to stáhnu na celý život. A je to jako těžký a dlouhý a nekonečný. Takže jenom prostě můžu sdílet svoji cestu a to, co mě třeba pomáhá. Ale to neznamená, že to bude fungovat každému, anebo že to bude fungovat hned. Jaká je třeba reakce okolí na tvé děti, nebo když řekneš, že vlastně nechodí do školy, jak to vnímají? Já to hodně veřejně, samozřejmě o tom mluvím už jako dlouhý léta. Pohybuju se vlastně mezi lidma, který jezdím po besedách, tam prostě o tom povídám, takže jsem zvyklá o tom mluvit, jsem zvyklá na všechny možné otázky. Ale vlastně tím, jak teďka už po těch letech jsem tak nějak jako pevná v tom, jak to mám, tak se nesetkávám s tím, že by mě někdo nějak vyloženě jako rejpal do toho. A když jo, tak já vlastně už po těch letech jako já poznám, jestli ten člověk se ptá, protože ho to skutečně zajímá a protože chce poslouchat a zajímá ho, co mu o tom řeknu. Jako třeba vy teďko tady,
anebo jestli se ptá, protože mi chce jako dokázat, že já to mám špatně a že on to má dobře. No a v tom druhém případě já vlastně s těma lidma neztrácím čas, jako já se s nima nebavím, protože vím, že to nemá smysl. A když je to třeba rodina s nimi? No, mně se to naštěstí jako v rodině nestává, ale 3 roky jsem nemluvila se svojí matkou třeba, protože už tý negativity bylo na mě moc a po mnoha, mnoha letech, jako 20 třeba honby za, no ještě víc honby za bezpodmínečnou lásku své matky, jsem pochopila, že ona prostě u ní žádná sebereflexe nenastane. A já jsem s ní o tom velmi dlouho chtěla jako různý věci probírat a mluvit o tom. A vlastně vždycky reakce od ní byla taková, že ona dělala všechno dobře a já jsem ta špatná. Takže vlastně jako po mnoha letech mi to přestalo dávat smysl vlastně to zkoušet a té negativity bylo na mě moc, takže jsem ji odstřihla. V průběhu těch 3 let jsem si to zpracovala sama v sobě. Zjistila jsem, že nepotřebuju toho druhého člověka na to, abych si zpracovala, co se jako dělo nebo děje mezi náma. No a dneska už jako normálně, no, voláme si, jako nemáme nějaký blízký vztah, ale prostě normálně si zavoláme. Děti k ní jezdí rády. Ona bydlí 300 kilometrů daleko, takže to je jako taky fajn, že se nevídáme často. Ale jinak já osobně to mám tak, že nedělám rozdíly mezi jako s lidma v rodině a s lidma mimo rodinu, jako v tomhle ohledu a možná ani v jiném, nevím. Nemám to. Mám asi výhodu v tom, že nejsem člověk úplně, který se jakoby upíná na nějaký konkrétní lidi. Je vlastně jedno, když jsem 4 měsíce jsme byli zahraniční a byla jsem úplně spokojená. Byla jsem jenom s Martinem a s Astrid a jo, jako stejskalo jsem po starších dětech, který právě svobodně se rozhodli, že s náma nepojedou, ale já jsem jako v pohodě s lidma, a vlastně i lidi, který znám nějak jako dlouhodobě, tak já už jsem se posunula prostě natolik, že s většinou lidí jsem se rozešla jako na míle daleko v těch hodnotách, které nějak cítím vnitřně. A zároveň jsem byla dlouhý léta právě díky svobodě učení jako intenzivně mezi lidma, kteří to měli podobně. Takže jsem se nějak jakoby nasytila vlastně toho, že dneska už nepotřebuju jako nějaký potvrzení od nikoho nebo nepotřebuju nějaké jako schválení toho, že to, co dělám, je dobře nebo a když mi někdo tvrdí, že to je špatně, tak vlastně se mě to jako nedotýká. A vidím, že moje děti jsou šťastný, spokojený. A to je jako jediný kritérium, který mám. Ty jsi to tak pěkně zmínila, že jakoby postupně konverguješ, že jsi silnější, pevnější v tom, čemu věříš. Jakoby máš vůbec potřebu se stýkat a mluvit s lidma, kteří mají třeba úplně jiný názor nebo kteří s tebou nesouhlasí tady v tomhle. A mně někdy přijde, že jako lidi, jak jsou každý pevnější v tom svém, tak se vlastně vzdalují jeden od druhého. Já myslím, že každý má, nebo ne každý, ale že prostě určitý pro mě třeba je zásadní opravdu to nenásilí a dobrovolnost. Takže ve chvíli, kdy se nějak shodnu na tomhle tom s těma lidma, tak vlastně ten zbytek, mě jako úplně jedno, jakým způsobem žijou, pokud nepáchají násilí na dětech z mýho pohledu a pokud se vlastně nesnaží měnit mě a můj způsob života. Takže v tomhle ohledu já se můžu bavit s veganem, stejně jako s masožroutem, s člověkem, který žije na samotě v lese, stejně jako s člověkem, který žije v paneláku a je tam spokojený nebo v centru města. Takže pro mě tím jako jediným kritériem, abych chtěla trávit čas s nějakýma lidma, tak je to, že vyznávají nějaké hodnoty nenásilí, dejme tomu. Nemám asi potřebu se bavit s lidma, kteří to mají úplně jinak než já. Já teď upřímně tím, jak jezdím po těch besedách, tak jsem hodně, a vlastně dělám to, co dělám, tak jsem jako hodně v kontaktu s lidma a jsem dost saturovaná v tomhle ohledu, takže nemám teďka, nemám vlastně potřebu se jakoby ani scházet moc s lidma. Samozřejmě Astrid mě k tomu postupně asi nějak donutí. Protože chce být mezi dětma, mezi lidma a tak, je taková společenská, takže to asi zase nějak přijde, ale hodně jsem to hodně řešila, že když byla Lucinka menší, abych jí zajišťovala nějaký přátelé nebo nějaký kámoše a kolektiv, nebo kolektiv, prostě lidi, s kterými bychom se jako potkávali. A teďka, jak už je velká, jak má svoje kámošky a už prostě se řeší ty věci úplně sama a už mě nepotřebuje v tomhle ohledu. Takže teď to se nastane s Astrid, s tou nejmladší. No. A jak prožíváš, když vidíš, že třeba jiní lidé, ať už je to z rodiny, nebo přátelé, nebo úplně noví lidé, když se jakoby chovají k tvým dětem
takovým tím způsobem, kterým právě jako nechceš. To se mi asi vůbec nestalo, s takovýma lidma asi nepřijdu do tak blízkého kontaktu, aby... Babička, dědeček, toto bývá klasika. No, neděje se to, no, neděje se to. Jako u té mojí matky, oni tam, když tam jsou, tak ona vlastně se k ním chová jako v podstatě hezky, jenom z ní vyzařuje takový to, a možná jenom směrem ke mně, protože děti asi tam, děti jsou tam rády, jakoby nevnímají to jako něco, co by jim vadilo. Zase pro mě jako klíčový, jak se na to dívají ty děti, jestli jim to jako vadí, jestli jim je to nepříjemné. A pokud oni jako potřebují, abych já se jich nějak zastala před někým, tak to samozřejmě udělám. A vnímám jako svoji roli prostě ochránit před tím, aby někdo vlastně právě je tlačil do něčeho, co oni jako nechtějí. Ale když jsou v tom v pohodě, tak já vlastně nevidím důvod, proč bych jakoby zasahovala do těch interakcí. To vnímám jako součást právě dosahování těch hranic a nastavování si těch svých hranic a toho jejich učení se fungování ve světě. Mm-hmm. Nemyslím si, že je mým úkolem vlastně zasahovat do každé situace, která se jim děje, což někdy mývám tendence, třeba zejména právě s Astrid, který budou teď 2 roky, tak často můj manžel tak jako na mě mrkne nebo něco se na mě podívá a já pochopím, že vlastně aha, tady vůbec nemusím ještě jí pomáhat nebo už jí jako pomáhat, když něco nejde a ona se to neřekne. A samozřejmě my jako matky možná, anebo to mám tak jenom já, to nevím, ale mám tendenci jako pomáhat, že jo, a být jako užitečná těm dětem a prostě jim jako vycházet vstříc a tak dál a někdy to jako vyloženě není nutné, někdy je lepší být ten línej rodič a vlastně to pozorovat jenom a počkat, až jako cítím, že opravdu potřebují tu pomoc nebo podporu. A to pak samozřejmě jako vyskočím a zakročím. Ale ono fakt se mi to jako nestává. No, spíš se mi stává hodně často, že je mi jakoby líto dětí, který vídám venku na hřištích. Mně se třeba velmi těžko chodí na hřiště jako s dětma. To je pro mě trošku utrpení. Takže se tak jako střídáme se s Martinem a vždycky si sdělujeme, když přijdeme domů, tak si sdělujeme, co za zážitky jsme dneska měli. A třeba v zimě, v lednu jsme byli tady na kopci bobovat. Jsem byla s Lucinkou a s Astrid a byla tam školka, tady byla prostě státní školka na bobování, ale nebyli jsme tam sami, byly tam ještě nějaká jiná rodina a pak nějaký další lidi tam ještě přišli a prostě bobovali. No a ty učitelky se chovaly fakt jako velmi zle k těm dětem, fakt to bylo jako velmi ošklivý a v jednu chvíli už to nabralo takových obrátek, že jsem začala natáčet, protože podle paragrafu, teď nevím, kolik to je, ale abych jako řekla, že se nedělá nic nelegálního, prostě můžete nahrávat osoby ve výkonných povolání i podle občanského zákoníku. I v případě, že o tom nevědí, pokud potom ten záznam nezneužijete nějakým způsobem, jako pokud je to pořizováno jako důkaz třeba k tomu, že ta osoba nějakým způsobem ubližuje někomu. Takže jsem prostě začala nahrávat to video s tím, že nevím, že prostě si budu třeba na ty učitelky stěžovat jako tady u zřizovatele. Nakonec jsem ani k tomu jako nedošla a vlastně jsem jenom o tom napsala článek na blog. No nicméně v jednu chvíli ta učitelka prostě to dítě čapla pod krkem jedno z těch dětí. Prostě předcházelo tomu samozřejmě nějaké jako křičení a rozkazování, že musí chodit na boku, že nesmí chodit prostředkem toho kopce nahoru s těma bobama. Na jednu chvíli ona ho čapla prostě za to oblečení a smíkla s ním tak, že jako to dítě spadlo na zem. A to už jako jsem se neudržela, no a už jsem jako říkala, prosím vás přece, ale nebudete s tím takhle chovat. No a pak mi Lucinka říkala, já jsem věděla, že se neudržíš. A tohle jsou jako, ne vždycky to jsou takhle vyhrocené situace, ale velmi často se setkám jako s nějakým násilím na dětech, který je vnímaný jako něco naprosto normálního a běžnýho. A tohle ta učitelka z té školky dělala venku, kde jsem byla já, kde byly 2 další rodiny, úplně cizí. A mě jenom jako s hrůzou jsem si říkala, co asi dělá, když jako nikdo nevidí v té školce. Když tohle je teda považovaný za normální. A vzhledem k tomu, že jsem taky pracovala v té školce, tak právě to, že musíte nějakým způsobem zvládnout 28 dětí, nebo 30, nebo 25, nebo kolik tam je, tak je samozřejmě velmi jako vyčerpávající a chápu, že nicméně jako pro mě právě byla stopka ve chvíli, kdy jsem jako viděla, jak ve mně narůstá ten vztek na ty děti a jak se jako vlastně podle mě se z vás musí stát jako chladnokrevný bachař, anebo se z toho zblázníte.
myslím si, že moc nejde dělat jako tuhle práci ve státní školce jako něco mezi prostě. Je to příliš náročné vlastně pro kohokoliv, takhle to myslíš. No a pro ty děti nejvíc samozřejmě. Ale jako ve chvíli, kdy prostě bych cítila, že se ze mě stává tohle, co třeba z té učitelky, nebo co vidím jako okolo sebe, tak prostě bych odešla a to by byla jako stopka, no, pro mě. Jak důležité je v té výchově partnerství rodičů, aby byli zajedno v té vizi vlastně, jak ty děti vychovávat? Určitě máš nějaký příběh. Já myslím, že je to jako extrémně důležitý, no, že to vlastně, nevím, já třeba osobně už bych nedokázala žít s někým, kdo se mnou nesouzní v těchto těch věcech. A nedovedu si to představit. Nedovedu si představit, že bych k tomu člověku cítila, že bych cítila touhu s ním jako bejt, nebo že bych cítila úctu k někomu, kdo nějakým způsobem ubližuje dětem, nebo lidem vůbec obecně. A když říkáš ubližuje, tak na tom by se asi zhodli všichni, že nikdo nechce někoho, kdo ubližuje dětem, ale samozřejmě tady my mluvíme spíše jakoby o různé filozofii, jak ty děti vychovávat anebo nevychovávat. Pro mě ubližování spočívá asi i ve věcech, které by pro většinu lidí třeba byly normální. Způsob, jakým mluvíme s dětma, je velmi často jako odsuzující, zahanbující. A pro mě i tohle to je ubližování, protože vím, jak moc to člověka může ovlivnit do dospělosti, jak moc mu to může formovat tu osobnost tak, že prostě v dospělosti potom má problémy se sebehodnotou a teď to může mít jako různý samozřejmě důsledky, jako nepřipadám si dost dobrý, cítím se jako oběť, tohle nemůžu, protože jsem hodná holčička, jsem špatná, jsem zlobivá. A tyhle všechny vlastně věci, které nám vtisknou ty rodiče v dětství a spoustě lidí, většině lidí, to přijde úplně normální, jakoby to chování, který vede k tady k těm traumatům a frustracím. Tak já to prostě považuji za ubližování a je to jako jedno, jak to pojmenujeme asi, ale jenom jsem chtěla vysvětlit, co jsem tím ubližováním jako myslela. Ano, děkuji. Takže jako, nevím, jestli znám nějaký pár, nějaký rodiče, který jakoby nesouzní v tom spolu. Asi jo, asi jako jich existuje plno. A záleží, v jakém stádiu toho vývoje třeba jsou. A asi je pro mě důležitý, aby tam byla nějaká cesta, jako ve chvíli, kdy ten partner by to měl tak, že prostě správná, že nevadí jako občas dítě plácnout po zadku a nechtěl by na tom svým postoji nic měnit, tak to asi pro mě by bylo nepřijatelné. A ve chvíli, kdyby jako byl otevřený nějakým diskuzím a nějakému přemýšlení o tom, o té cestě myšlenkový, tak asi bych se na to nedívala tak definitivně, nevím. Ale nemusela jsem tohle jako řešit. No. Jak to vlastně předem vůbec poznat? Ono jako předtím, než ty děti spolu máte, tak je velmi těžké odhadnout, jaký bude mít vztah k výchově. Podařilo se ti to tedy najít takového partnera na poprvé? Já myslím, že v tomhle úplně, jakože můj bývalý muž, protože ty první dvě děti mám s jiným partnerem než teďka to třetí, takže Dan a Lucinka mají jinýho tatínka a on je skvělej. Myslím si, že jsme velkou část té cesty jakoby ušli spolu, ale pak jsme se někde jako oddělili a já vlastně z jeho pohledu jsem velmi jako radikální v tom a on třeba jemu by jako nevadilo, kdyby Lucinka chodila do školy. Mně by to taky nevadilo, kdyby tam byla spokojená a šťastná, že jo, a kdyby tam chtěla chodit. Ale pro něj on je velmi takový jako konzervativní v určitých věcech. Zároveň je strašně hodnej a děti jsou pro něj všecko a rodina je prostě na první místa a tak a je velmi laskavý. Takže jako neprudí Lucinku teďka ani, když vidí, že je šťastná, spokojená, to je pro něj hlavní. Nicméně on by pravděpodobně sám od sebe, nebo určitě sám od sebe by nedošel nikdy jakoby tak. No, tak daleko, to je jako taky říkám jako blbě, ale prostě s tím stejným směrem, kterým jsem došla já a kterým jdu já. Zatímco Martin, můj druhý muž, tatínek Astrid, tak tam jako souzníme, myslím, naprosto, jakože v těch základních hodnotách. A samozřejmě, že tam jsou různý jako vlnky prostě na hladině, některý hlubší, některý míň, ale v tom zásadním postoji souzníme naprosto. Já úplně si nemyslím, já jsem si třeba nakonec rozvedla jako s dětí tatínkem a určitě to není nic skvělého jako pro děti, když se rodiče rozejdou. Na druhou stranu si myslím, že tak, jak si máme jako řešit ty svoje vlastní hranice,
a neřešit hranice těch ostatních, tak si myslím, že v první řadě se musíme starat o to, aby my jsme byli v pohodě a do nějaké míry jako šťastní, spokojení a aby ty naše děti mohly být spokojení. A ve chvíli, kdybych byla ve vztahu, kde nějak trpím, vlastně jenom jakoby kvůli dětem, tak mě to jako nedává smysl, co tím ty děti učím. Že jo? Učím je, že musím trpět, protože musím se obětovat. Nepřipadá mi to jako dobrý příklad prostě k následování. Zdeně, když by byly rodiny v Česku, které mají zájem jít podobnou cestou, je tam, existuje nějaká podpora? Nebo kudy by se měly vydat? No tak já dělám, co můžu, jako ohledně té podpory, takže píšu blog, jak už jste zmiňovali, a natáčím na YouTube kanál, jezdím po Česku, po besedách, a nabízím konzultace za dobrovolný příspěvek. A není to pro mě nic z toho, co dělám, není pro mě biznis, dělám to prostě proto, že mám potřebu podporovat lidi právě v této cestě. A svoboda učení už bohužel v podstatě nefunguje, takže jsme každý se jako rozprchl do nějakých jako projektů a já si dělám to svoje, to, co dělám já. No a jinak jako podpora, o jiné podpoře vlastně moc nevím, no. Existují jako jednotlivci, kteří nějak se tím tématem zabývají. Třeba rodiny se blokují, vytváří nějakou komunitu, tak to myslím? No, je jich jako spousta těch komunit vzniká, ale každý to má trošku jako jinak. A těch, myslím si, že lidí, kteří to mají opravdu jako takhle hodně, říkám radikálně, ale jestli pro mě to není radikální, pro mě je to prostě něco přirozeného, jako úcta k lidský bytosti, prostě něco, já nevím, děti se rodí svobodný, prostě a jsou tak dlouho svobodný, dokud jim to svobodu někdo nesebere. Takže pro mě tohle, jestli je tohle radikální, tak jako OK, tak to je radikální. A, no, ale moc takových lidí jako neznám, no. Jakože vždycky tam, je tam velmi často strašně moc jako různých strachů, pochybností. A tím neříkám, že na mě neútočejí, na mě taky útočejí samozřejmě, ale tak nějak jako vím, kam jdu. Mám tu cestu svoji nějak jako jasnou, vytýčenou. A to, že na té cestě jsou nějaké překážky, to je jako jasný. To asi je pochopitelný. A tak jako vím, kam jdu, no. Ale a jako jo, vznikají různý komunity, různý jako skupiny prostě po celé republice. Teď zvlášť v tom období covidu a testů a roušek, tak jako velká masa rodičů, který by jinak děti na domácí vzdělávání nechtěli, tak vlastně je zahrne jako do domácí vzdělávání a vytváří různý komunitní školy, skupiny. Uvidíme, co na to ministerstvo školství. Nemyslím si, že to nechají jen tak, protože těch lidí je opravdu hrozně moc a to se jim určitě líbit nebude. Je velký zájem o homeschooling nebo o svobodné školy? A o domácí vzdělávání určitě. No, o svobodné škole není takový zájem. Respektive lidi si málo kdy dovedou skutečně do důsledků, do všech důsledků představit, co to skutečně znamená dát svobodu dítěti. Většina lidí si představuje, že když dá svobodu dítěti, tak dítě bude dělat jenom to, co se mu líbí. Nebo lidi prostě. A tak to samozřejmě není. Jako svoboda znamená, že přijímám dítě nebo člověka, kohokoliv takového, jaký je a že prostě nebude fungovat podle toho, jak já si představuju, velmi pravděpodobně. Ne, určitě se nenaučí svobodně a sebeřízeně všechno, co po něm chce, rámcový vzdělávací program. Určitě nebude prostě fungovat tak, jak já si představuju. Prostě takhle svět nefunguje a já to jako přijímám a žije se mi s tím mnohem líp a lehčeji, než dokud jsem se snažila ten svět ovládat a lidi okolo sebe a snažit se jako kontrolovat, protože to prostě stejně nejde. No a v tomhletom prostředí máš dostatek času na sebe a na svoji práci nebo na to, co ty chceš dělat? No tak já třeba ty texty na svůj blog píšu ráno na záchodě. Ovšem, takže asi tak. Ale... Takže ne. Já to mám spíš tak, že se přizpůsobuju situaci. Jako pro mě úplně nejvíc a nejlepší věc, co jsem pochopila za minulý léta, je to, že nechci být jako rigidní v těch věcech a že se prostě přizpůsobuju tomu, co se zrovna děje. A ve chvíli, kdybych jako brečela a křičela, že nemám dost času na sebe, což někdy taky dělám, to jako by mohl můj muž vyprávět, ale vlastně v tu chvíli, když to jako dělám, tak se dostanu do toho módu oběti a v tom se mi jako nelíbí.
tom se mi nelíbí, prostě nechci takhle žít, takže vlastně spíš se radši přizpůsobím tomu, co se děje, prostě akceptuju to, přijímám to, je to teďka takhle, přijímám to, že Astrid prostě nespí, že se v noci každou hodinu budí, že spí jenom u prsa a tak to je, no tak prostě spíme u prsa přes den, třeba se dá půl hodinku, já mezi tím rychle napíšu nějaký, připravím si nějaký příspěvek. Ráno na záchodě, teď už je to horší, protože teď už tam za mnou Astrid velmi často chodí, takže už to tam nemám úplně tu svoji půl hodinu klidu třeba. Ale jinak... Taky tam mám obě děti. No. Ale jinak se jako hledám, právě přizpůsobuju se, hledám si prostě ty chvíle tam, kde jako zrovna jsou. No. Samozřejmě nebejt mýho muže, který se velmi zapojuje do chodu toho, jak to máme, tak by to asi nebylo možné. Takže určitě, ale zase to nevnímám jako nějaký štěstí, ale spíš jako důsledek nějakých vědomých kroků a výběru v minulosti a přizpůsobování toho života tomu, jak ho vlastně chci žít. Jakože kdybych si říkala, já mám vlastně štěstí, nevím, možná mám, ale prostě spíš to vnímám tak jako důsledek té životní cesty a toho, že jako každý den 20 let nebo 40 let někam jdu a přizpůsobuju svůj život tomu, jaký chci, aby byl, takže vlastně mě nedává smysl jako plakat nad tím, že jsem někde, kde nechci být, ale spíš se soustředím na to, co s tou situací můžu udělat, aby se to posunulo blíž k tomu, kde chci zrovna být. To vlastně přesně mluvíme o tom tématu, že rodiče jsou taky lidi. je to těžký, přijde mi, že spousta lidí posílá děti třeba do školy, do školky, hlavně proto, aby prostě mohli normálně fungovat, že jo, stejně tak, jako fungovali třeba předtím, než měli děti. A to, co popisuješ ty, je krásné, ale musí si člověk úplně totálně jako změnit svůj život, aby mohl fungovat. No já myslím, že to je otázka priorit prostě. No tak kdybych měla jako svoji prioritu to, že chci fungovat stejně jako před dětma, tak pravděpodobně taky dám děti do školy a vlastně a pak zase můžu se k tomu postavit různě. Můžu si to vyčítat a říkat si, že jsem špatný rodič a pak budu nešťastná. A nebo si můžu říct, mám to takhle a hold, prostě je to tak a chci to mít takhle a nevidím důvod, proč to měnit, tak jako OK, tak co je komu do toho. A pro mě je zásadní, jako aby ty děti byly v pohodě, šťastný, spokojený. Je to prostě asi priorita pro mě, ale aspoň v to krátký období, kdy jsou jako malí, že jo? Protože ono, každý ten rok, každý měsíc, jako kdy můžou děti vyrůstat v bezpečným, přijímajícím, bezpodmínečně milujícím prostředí, jim pomáhá vytvořit si silnější a silnější osobnost, aby potom ve chvíli, kdy třeba to z pohledu rodičů nepůjde jinak, než aby šli do školy, tak aby to tam jako zvládli líp. A je obrovský rozdíl, jestli tam to dítě dám v roce, ve dvou, ve třech, prostě každý ten rok je jako obrovský rozdíl, si myslím. Ale jako to je nějaká moje cesta, moje priority a jestli má někdo jiný priority, tak mě akorát, já to jenom jako můžu přijímat. Já prostě se nesnažím měnit jiný lidi a nabízím podporu lidem, který vnímají, že to jako chtějí mít stejně, ale jako nepotřebuju, nesnažím se měnit jiný lidi. Akorát je mi pak třeba líto těch dětí, ale to je prostě jiná věc a to je jako můj problém, no. Přemýšlela jsi, Zdeni, o budoucnosti svých dětí? Přemýšlíš nad tím někdy, protože ty jsi zmiňovala i to, že na tebe padají různé strachy, jestli bys chtěla sdílet, jaké jsou, nebo jak je zpracováváš? No, jako z toho, že by nějak se neuplatnili v životě, nebo že by byli jako dospělí nějaký nefunkční, tak to už vůbec, jako tyhle strachy vůbec nemám. Ale měla jsi je třeba na začátku? Ne, ty jako strachy tohohle typu určitě ne, protože já si myslím, že nesebrat někomu zodpovědnost za jeho život, jako tam se nemůže stát nic špatného. Jako opravdu si nedovedu představit, co špatného by se mohlo stát v tom, když někdo má zodpovědnost za svůj život a ví o tom a ví, že veškeré kroky, které činí, jsou prostě jakoby na jeho triku. Já tam jsem samozřejmě jako podpora, pomoc ve chvíli, kdy jako cokoliv potřebujou, ale pokud od začátku vědí, že jejich život patří jim, jejich tělo patří jim, jejich čas patří jim, a nemusí dělat věci proti jejich vůli, jsou pány svých životů. Tam jako netuším, co by se mohlo prostě zvrtnout. Já mám jenom ten pocit, že ta naše společnost je nastavená v tom, že se ty děti mají naučit co nejvíce informací za určitou dobu. A když se je nenaučí, tak jako kdyby jim to chybělo. Jako kde pramení tady ta potřeba do nich natlačit tady skoro polovinu Google, když dnes už máme tu možnost si všechny informace vyhledat.
Tak jak se to ještě není takový ten styl za Marie Terezie, kdy prostě No, děti neměly jasně. nic. No jasně, no právě. No přesně, no, jako ten svět je samozřejmě úplně o 150 let jinde, ale školství je furt na stejném bodě, že no, v tomhle ohledu. Jako samozřejmě všichni jsme chodili do školy, naši rodiče chodili do školy, jejich rodiče chodili do školy. Tady mám jeden oblíbený citát, že kdyby děti chodili od půl roku povinně do školy, tak během jedné generace budeme přesvědčeni, že se bez školy naučí chodit. A to je jako takhle to ze vším ostatním, podle mě. Prostě lidi, já jsem třeba dlouho se mě na besedách lidi ptali a dlouho já jsem to nechápala, jak se ale naučí děti bez škol číst. Já jsem to nechápala, protože já jsem se naučila číst, než jsem šla do školy. Můj syn se naučil číst ve třech, ten nejstarší, Lucinka v 6 letech, všichni bez škol, že jo. A pak mi došlo, že ty lidi se na to ptají, protože jsou fakt přesvědčení o tom, že když nebudeš chodit do školy, jak se naučíš číst. Protože nemají tu zkušenost, nemají prostě přímou zkušenost s tím, že tyhle věci se dají naučit i bez škol. A myslím si, že za vším ostatním je to úplně to samé. Tak stejně jako spousta firm si nedokázala představit, že se může pracovat z domu, když nebudou lidi chodit na určité místo. Ano, ano. Teďka najednou se ukazuje, že to není zase. A zase to pramení z toho, z té potřeby a touhy kontrolovat ty ostatní lidi, že jo? A ovládat ty ostatní lidi jako potřeba kontroly, si myslím, že je velmi silná v těch lidech. Nevím, odkud, nevím, jestli to pramení z těch škol, to je takový trošku vejce slepice, jako. Protože často lidi říkají, no ale tyhle věci nemají ty děti ze škol, přece ty špatný, ty mají jako z rodiny. Jenomže já říkám, no a ty rodiče, ale ty rodiče taky chodili do škol, že jo, a ty jejich rodiče taky chodili do škol. Takže jako kde je ten kořen toho, tý potřeby neustále hodnotit, ovládat, soudit, nevím, jo, srovnávat prostě. Nevím, kde je ten kořen, ale spíš o tom přemýšlím jako v kontextu prostě toho, že všichni jsme chodili do těch škol. No a tím, že Lucence už je 13, tak já vlastně tohle mi hodně pomáhá, to, že ona jako roste a dospívá a vidím, že je prostě úplně v pohodě a že jí žádný informace nechybí a že jako to, co potřebuje, je schopná si najít nebo se někoho zeptat, jako těch možností a zdrojů je prostě nepřeberný množství. Tohle jako vůbec nedává smysl a zároveň vidím na třeba nejlepší kámošku, která chodí do naprosto běžné školy, jo, a přitom jsou nejlepší kámošky. A vidím, že ty děti to stejně ty věci zapomenou po dalším testu nebo písemce, kterou napíšou. A to prostě se z té hlavy vyhodí, protože si tam potřebují spát další a další věci na další písemku. A toho tolik toho ztraceného času a tak jakoby zničený, nesmyslně zničený dětství, to mě prostě jako fakt připadá mi to strašně smutný a zbytečný. A co si myslíš o učení se disciplíně? To je asi taky takový side effect nebo něco, co se děti ve škole učí. Já si myslím, že právě děti se ve škole neučí disciplíně. Děti se ve škole učí, že když jim někdo, kdo má nad nima moc, řekne, že něco musí nějak jako udělat, tak oni to udělají, ale jenom proto, že ten člověk nad nima má moc a že by jako jinak jim hrozil nějaký trest nebo nějaký nepříjemný jako následky, které nejsou vůbec přirozený, ale jsou prostě jako z té hůry jako mocensky nějak daný. Já si myslím, že disciplíně se každý učí vnitřně z toho, jak jde životem a z toho, co vlastně dělá a má nějakou vnitřní motivaci k něčemu. Z toho, jak funguje vnitřní a vnější motivace, to doporučuji vydat třeba Jany Nováčkový nebo Respektovat a být respektován, to asi tady nemusím jako rozebírat a myslím si, že to spousta lidí ví a ví, že ta škola funguje na vnější motivaci, která pro učení a pro život prostě není tak dobrá jako ta vnitřní motivace. A ta vnitřní je tam prostě ubíjená naopak v té škole. No, takže disciplínu, jako já fakt nemám pocit, že se děti učí ve škole, ale že naopak si musí člověk vybudovat jako sám v sobě tím, že má nějaký touhy, má motivace k nějakým věcem a pak si za nima jde a vlastně zkouší to a buď jde a vydrží, anebo nevydrží a pak má z toho nějakou zkušenost, která ho někam posune nebo neposune. A vlastně tohleto osahávání si postupný jako světa a toho sama sebe, jako toho, jak já ty věci vnímám, to si myslím, že je jako neocenitelná věc právě pro děti, které jako jsou nechaný vlastně, kterým je nechaná svoboda a zodpovědnost za jejich životy. Tak tohle všechno oni se naučí mnohem dřív, protože mám trošku pocit, že spousta dospělých se to učí až dávno, potom se vylezou z té školy, protože v té škole, proč by to jako potřebovali? Tam jim furt někdo říká, co je dobře, co je špatně, co mají dělat, kdy to mají dělat, a jakým způsobem to mají dělat. Takže tam jako vůbec nemají možnost si osahat ty svoje limity a ty svoje
naučit se prostě té vnitřní disciplíně a tomu vnitřnímu nějakému nastavení. Já si myslím, že spíš tomu brání. Spíše než disciplíně se tam učí přizpůsobení se skupině možná. Jo, jakoby možná potlačit sám sebe chviličku, že jo, aby celá ta skupina nějak fungovala, být ticha teďka hodinu a tak. No a ještě zároveň tohle vychází ale zase z vnější motivace, jo. To dítě tam je jakoby z donucení. Mm-hmm. A vlastně nuceně se jako učí přizpůsobovat té skupině. Není to proto, že to dítě chce být součástí té skupiny. To se děje třeba ve svobodných školách v případě, že to dítě tam je dobrovolně a nemusí tam jako být. Tak samozřejmě pro mě třeba je to, já nechci být součástí žádné svobodné školy, ani sebe více svobodný, protože pro mě asi moje potřeba jako toho komunitního fungování není tak velká, abych se natolik přizpůsobovala jakoby té skupině a těm ostatním lidem, jo. Takže asi jsem moc velký individualista, ale vyhovujeme to, jako kdybych měla potřebu nějaký větší skupiny lidí, tak pak se ráda přizpůsobím tomu, nebo ráda, prostě se přizpůsobím tomu, protože mám nějakou vyšší motivaci. Přece chci být s těma lidma, chci s nima trávit čas. No a že pro fungování společnosti je přece důležité, aby lidi byli schopni jako tvořit něco společně vlastně. No, ale já si myslím, že to hlavní, co v tom musí být, je ta dobrovolnost. A to ta motivace, která z té dobrovolnosti potom vychází. Jako ve chvíli, kdy budeš nuceně v nějakém kolektivu, nebudeš mít možnost odejít, taková situace konec konců v životě už se pak nezopakuje. Jo? To jsou jenom děti v tom, prostě v těch školách. Mm-hmm. Jako, je to pravda, z práce člověk vždycky může odejít. Přesně tak, můžeš si najít jinou práci, nebo nemusíš pracovat, můžeš být na dávkách, můžeš jít pod mostem, to je všechno tvoje rozhodnutí a nikdo tě za to do vězení nezavře. Ale ve chvíli, kdy dítě odmítne chodit do školy, tak skončí po nějakém kolečku prostě ze sociálkou, skončí v diagnostickém ústavu třeba, bude odebraný rodičům, rodiče skončí ve vězení třeba v konečném prostě důsledku. Takže ten stát tam v tomhle ohledu prostě je jako opravdu hrozba pro ty děti a ty děti nemají možnost fungovat nějak jinak. Na rozdíl od dospělých. Dospělý se vždycky, pokud nežije v tom módu oběti, který často se nese z té školy, tak může opravdu cokoliv. Já jsem ještě slyšela myšlenku, že vlastně škola slouží k tomu, aby se děti mohly socializovat. A když jsou v domácím vzdělání, tak jsou přece pořád doma, nikam nechodí. Jo, jasně, no. Tak to je další taková jako legendární už otázka. Já si myslím, že škola nenabízí socializaci, ale nějakou indoktrinaci násilnou vlastně. Jak jsem říkala, jako ta situace, kdy jsi vlastně násilím v podstatě držená v nějaké skupině lidí, kteří se náhodou narodili ve stejný rok jako ty, tak ta už se jako nikdy v životě pak nezopakuje a ty nemůžeš jako odejít, musíš tam bejt a tak se musíš teda jako socializovat. No. Tak ve vězení se taky jako hezky socializuješ, že jo? Taky jako tam vznikají pěkný vztahy na celý život třeba. Jako klidně možný, no. No, ale já prostě ty moje děti nebo ty děti, které do škol nechodí, tak opravdu většinou nejsou zavřený doma se čtyřma stěnama. Naopak jako mnohem víc cestujou, mnohem víc jsou přítomní třeba práci těch rodičů, že jo. Takže ten svět, skutečný svět poznávají mnohem víc, než ty děti, které jsou zavřený v těch školách, v nějakých budovách, které vznikly jenom k tomuhle teda účelu, který už je dávno jako překonaný, prostě snaží se tam do nich vtlačit nějaký věci, které už za 10 let nikdo pomalu nebude potřebovat. Ten svět bude někde úplně jinde a teď jako my se snažíme zuby nechci držet prostě toho, aby jako to nějak bylo a zuby nechci se snažíme ovládat to, co se děje okolo nás a ty lidi okolo nás a teď ono to nejde, takže to je zdrojem obrovský frustrace a teď se snažíme donutit, jedna skupina se snaží donutit jinou skupinu lidí, aby žili podle jejich jako přesvědčení, druhá skupina zase to v obráceně a furt jako mezi sebou bojujeme a furt se snažíme se jako ovládat. Já, jako můj názor na to je takový, že teda momentálně, on se může zítra změnit, že do té školy, že ta škola je potřeba hlavně proto, aby rodiče mohli být stále produktivní, aby vlastně, což je daleko složitější s dětma doma, to je jedna věc. A druhá věc, samozřejmě, aby se naučili být jako poslušnými občany, že jo, aby prostě ta společnost neměla potom velký problém se všemi těmi individualisty. No. Já si taky myslím, no, že jakoby proto se státy vlastně skoro nikdy nechtějí vzdát té kontroly nad tím školským systémem, že jo, jako málo kde fungují školy, které by byly opravdu mimo dohled státu úplně, jo, protože tam pak samozřejmě můžou vznikat nějaký extrémisti a to samozřejmě není žádoucí jako pro stát, no. A zatímco jako ve státních školách jako nikdy žádný extrémista nevznik, že jo, přece jasný.
Teď nevím, jestli to je moc osobní, nebo jestli na to nechceš odpovědět, ale třeba je Lucka, že ta druhá mluví o tom, co bych chtěla dělat jako v budoucnosti, až vyroste, taková ta typická otázka. No, ne, jako vůbec. Ona, jsou děti samozřejmě, které jsou jako nějak vyhraněný celkem od malinka, často to na nich jako pozná, že se prostě jedou, nevím, matematiku, nebo typicky prostě jsou takový, a nebo nevím, jak se to jako pozná, a Lucenka není ten typ, jako ta prostě dělá... Žije v přítomnosti? Jo, jo, z pohledu většinové společnosti vlastně nic nedělá, jo, prostě hraje si, chodí ven, je s kámoškama, je na internetu, sjíždí nějaký věci na YouTube, dělá si Duolingo, to by mohla, možná mohli lidi jako ocenit, to je něco, co jako hodnotí společnost jako vzdělávat, to je takhle dobrý, jo. Ale jako běhá venku, prostě normálně žijem, komunikujem, to jsou vlastně podle mě nejvíc, jako se ty děti naučí z toho, že prostě právě čas s dospělejma a baví se, povídají si, koukají na něco na internetu, pak se o tom třeba baví s ostatníma lidma. A mám pocit, že tyhle svobodní děti, že jsou hodně dlouho dětma, což mi přijde skvělý, jakože vlastně vůbec nepřemýšlejí o tom, co jako nechtějí vlastně vyrůst. Jako není to to, co já jsem zažívala, když jsem byla dítě, že už jsem nechtěla být dítě, protože jsem se necítila dobře, necítila jsem se respektovaná, braná jako nějaký plnohodnotný člověk, když jsem chtěla vyrůst. A Lucinka tohle nemá, no. Ona si prostě užívá jako to, co je, a vůbec nepřemýšlí. A i ta zkušenost třeba z těch svobodných škol je taková, že často ty děti až najednou v 15 třeba začnou mít touhu vlastně víc jakoby zapojovat do toho vnějšího světa. I když to ona má, jako tam prostě to bylo krásně jako vidět, jak se vždycky směju, jak ty lidi říkají, no to je furt nosíš, kojíš, spíš měla v posteli, oni vůbec to byli na tobě závislí, vůbec jako tě nebudou chtít opustit. A ono je to přesně naopak, čím díl to dítě je právě v tom bezpečném prostředí a čím víc je jako mazlený a kojený a nošený a tak dále, tak tím s nás se potom odpojuješ. Jo. Akorát to přichází někdy až v době, kdy to je přirozený pro to dítě a ne kdy to jako chtějí ty rodiče, anebo kdy to chce ta většinová společnost, kdy jako separuje ty děti už do jeslí pomalu, anebo do školky, anebo teda do té školy. No a Lucenka třeba okolo 10. roku věku jako najednou začala chtít být víc s kámoškama a najednou byla 14 dní někde a vůbec se na mě nevzpomněla, přestože do té doby jsme byli velmi intenzivně spolu. No a stejně tak mám pocit, že přirozeně potom přijde zase vývojová fáze nebo čas, kdy ona bude víc chtít směřovat jako ještě dál mezi jiný lidi a víc do dospělosti a postupně prostě jít dál a dál. A věřím tomu a prostě mě vůbec vlastně o tom nepřemýšlím a ona o tom taky nepřemýšlí a žijem tak, jak žijem. Ještě napadla poslední věc, že když se podíváme na to, co je smyslem života dle moderní společnosti, je najít si práci, postavit dům a založit rodinu. A když ty děti jsou svobodné a do žádné školy nechodí, jak vlastně budou mít možnost dojít tady k tomu bodu, že budou zaměstnatelní? Já myslím, že to je zase všechno otázka vnitřní motivace. Jako pokud budou chtít se nechat zaměstnat, tak se prostě nechají. A to není tak, že ty děti by si dělali jenom to, že by vlastně si vybírali vždycky tu snadnější cestu. Spíš je to o tom, že prostě k něčemu mají motivaci a k něčemu ne. A většina, spousta těch věcí, které dělá jako ta naše dnešní společnost, vlastně nedává smysl, jako když se nad tím zamyslíš. Takže proč by to jako dělali, že jo? A pro mě třeba mnohem víc dává smysl nebejt zaměstnanec, ale tvořit si nějaký věci svoje, jako být prostě na volný noze nějakým způsobem, pokud to jde. A s někým spolupracovat, když se mi chce, pak zase ne, s někým jako. A vlastně si tvořit si ten život jako podle sebe a vlastně nedává mi úplně smysl být zaměstnanec, což neznamená, že to mým dětem nemůže dávat smysl, taky ne, jako třeba jo. A pokud jim to bude dávat smysl, tak prostě to budou dělat. Spíš je to podle mě o té vnitřní motivace a o tom smyslu, jako hledání toho smyslu, co dává smysl a samozřejmě zvážení jako různých plusů, minusů a tak dál. A ve chvíli, kdy ty děti mají možnost skutečně se rozhodovat sami za sebe a jsou skutečně svobodní v tom svém rozhodování, tak přesně tyhle věci jako zvažujou a budou je zvažovat i dál.
Já jsem se na to asi dívala z toho, kdyby pohledu toho systému, jak se ty svobodné děti do toho v úvozovkách. No, mě systém vůbec nezajímá. Systém mě vůbec nezajímá, nechci být součástí systému a snažím se z něj odcházet, kdekoliv to jde. Takže systém, ať si klidně padne, mě to je úplně jedno. Super, děkuji. Stejně máš nějaké pravidla pro svoje děti? Jako, existují ve vaší domácnosti nějaká pravidla? Ne, ne, vůbec nic takového. Jako, já nevím, existují pravidla mezi partnerama jako v životě, já nevím, jako, možná nějaký nevyslovený, jako, který vyplývají z toho vztahu, jako, který spolu máme. Neexistují žádný jako arbitrární, nějak jako určený pravidla, ne. Třeba, aby přišla večer domů spát nebo něco takového. Ne, vůbec ne. Jsem ráda, když mi dají vědět, jako žádám je o to, prosím je o to, stejně jako svýho partnera, jako když někde bude zůstávat pozdě, tak a to vyplývá prostě z toho vztahu, který spolu máme, jako máme vztah založený na úctě, na respektu, takže je nám jasný, že ten druhý se o nás třeba bude bát, tak prostě dáme vědět, jako když se někdo držíme, nebo když chceme někde spát jinde než doma. Takže to té komunikaci, víceméně. No. No jasně, a o tom vztahu, jako, z kterého to všechno vyplývá. Já se snažím jako, mít s nima takový vztah, aby se nebáli vlastně mi říct cokoliv, aby se nebáli, že je odsoudím, nebo seřvu, nebo prostě nic takového. Jako. A funguje to stejně fakt jako s partnerem, prostě když se někde zdržím, tak mu dám vědět, aby neměl o mě strach. A nebo on mi řekne, nebo on se jako mi zavolá, že aby zjistil, kde jsem a já řeknu, je, promiň, já jsem zapomněla ti dát vědět a s dětmi to funguje úplně stejně. Strašně moc děkujeme za rozhovor, to bylo hrozně inspirativní, ještě to bude doznívat. Já děkuji za povídání. A no, přeji hodně štěstí do budoucna. Děkuji. Děkujeme. Děkuji. Máme radost, že jste se doposlouchali až do tohoto bodu a když už jste tady, tak moc by nám pomohlo, kdybyste nás začali odebírat, anebo úplně nejlépe nám nechali recenzi na Apple Podcasts anebo na stránce českepodcasty.cz. Obojím nás hrozně moc podpoříte, protože díky tomu náš podcast získá větší autoritu u vyhledavačů a čím víc nás umělá inteligence bude uznávat, tím snáž náš podcast bude růst a my se mu budeme moc ještě více věnovat. A kdybyste nevěděli, jak nás odebírat, tak jde to zdarma přes nejrůznější aplikace, které fungují jak na telefonu, tak na vašem počítači. Ty největší jsou Spotify a Apple Podcasts. Pokud vám ani jedno nic neříká, tak doporučujeme začít s aplikací Google Podcasts, kterou si můžete buď stáhnout do telefonu, anebo ji používat přes webový prohlížeč. Zadejte do ní ve vlastních rukou a klikněte na odebírat. Dále dáváme materiál na Instagram a na Facebook, kde na naší stránce nahoře můžete stisknout tlačítko sledovat, anebo nám dát like. Pokud máte jakýkoliv nápad, jak bychom náš podcast mohli zlepšit, napište nám e-mail na adresu podcast@vevlastnihrukou.cz. Moc děkujeme za vaši podporu, mějte se krásně.